Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Já vás neslyším! Ano, kapitáne! Jo! Doufám, že pobavilo, ale teď už jdeme na video. Normálně intro ze SpongeBoba, je tohle normální? Tak určitě. Pokud chcete být v říjnovém hodnocení, pak po tohleto poslední videjko napište váš koment a možná se dostanete do výběru. Kdo ví, každopádně já to nebudu dál obkecávat. Děkuji vám moc za podporu, lidi, jste neskuteční, vážím si toho a budu moc rád, když tady se mnou budete i nadále. A mě nezbývá, než vám jenom popřát hodně štěstí, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Fraje. Jako prvního tady máme Voidum. Voidum je velice zvláštní jméno, určitě si myslím, že tady to bude mít hodně velkou spojitost, možná i ze Star Wars, kdo ví, každopádně náhled mluví jinak. Knights and Freddy's, odpravte mě, pokud jsem to řekl špatně, budu za to moc rád, zdokonaluji se totiž ve své profesionální angličtině. A tohle je samozřejmě herní kanál, to je jasné už od samotného začátku. Líbí se mi, že tady má prostě určité čáry. Nelíbí se mi ale už trošičku ta kvalita těch čár, nevím, jestli je to kvůli pixelizaci, což je samozřejmě jedna z těch nepříjemných věcí, se kterou se prostě potkávám vždy, když dělám náhledy. Zkus to nějak vyhladit a bude to superový, ale jenom takový maličký detail za mě určitě v pořádku, odkaz tu je, takže bombička, banner i logo jako v pořádku, z těch čar si pak vytvořil Včko, což je samozřejmě také v pořádku. Možná bych jenom změnil to pozadí tady na to černé, aby to vyzladilo, ale zase říkám, tohle jsou jenom malé detaily, nemusíš to brát v potaz. To je to, co já bych udělal, kdybych tenhle kanál dostal do ruk, ale říkám, malinký detail. Co se týče samotných náhledovek, tady není co, tenhle člověk prostě pochopil, co má dělat. Jednoduchý červený rámeček, který je u všech videí a je to prostě superový. Já nemám k tomuto co víc dodat. Co se týče samotných informací, popis tady jednoduchý má. A jako, já se omlouvám, pokud tady není co říct, ale prostě tohle je fakt bombička kanál. Já nechápu, jak tenhle člověk může mít jenom 600 odběratelů plus minus, to je prostě, já nevím. Jo, ten obsah videí je superový, dá se to poslouchat, je to parádní. Lidi, nalítněte prosím vás tady a podpořte tento kanál, tenhle kanál má rozhodně navíc. Těch čísel tady nemusí být jenom 3, ale rovnou 6. One eternity later. Já nevím, na co čekáte, jako chápu, zviditelnění je jedna věc, ale jako, tady se není o čem bavit, tento člověk prostě ví, co dělá, ví, co chce a proto mu dávám krásných 10 z 10, protože si to opravdu zaslouží a myslím si, že je to úctyhodné hodnocení, které by tě mohlo posunout někam výše. Tomuhle kanálu prostě není co říct, jen že se drž a věřím, že to do budoucna dotáhneš mnohem dál. Jako dalšího tady máme Miraculous Czech. Samozřejmě to musí být Čech, že ano, logicky. Každopádně přezdívka celku zajímavá, odběry taktéž 600 plus minus, což je samozřejmě zcela v pořádku. Chtěli bychom i více, budeme k sobě upřímní. Co se týče samotného banneru a loga, tady není co, prostě úžasná jednoduchá grafika, která má svůj smysl a líbí se mi, to s tímhle už jsem se párkrát setkal a líbí se mi, že lidi to tak řeší, že svůj Instagram hodí na banner, ale tím, že ten odkaz ještě dají přímo tady, kde když si na něj kliknu, tak vlastně mě to otevře, tak je to tím tuplem úplně zajímavější. Upřímně jsem nad tímhletím také nějakou dobu uvažoval, ale nakonec jsem si řekl, že efektivnější bude jenom ten odkaz, ale jak říkám, je to čistě moje věc. Ty jsi to vyřešil tímhle způsobem, což je samozřejmě bonus navíc. Takže za mě grafika je zcela úžasná, náhledy jsou superózní. Můžete vidět, že člověk si tady krásně vyhrál s grafikou taky, že používá ten jednotný rámeček, který tomu dává ten náhled. A obsah těch videí je tak jednotný, je superový. A věřím, že to časově dotáhneš i mnohem někam dál. Tady už vidíme krásných 35 000 zhlédnutí, což je úžasné číslo. Já mám podobné číslo a i u hashtag na Jenise, kde jsem vlastně šířil tu myšlenku, taky se nám splnila, protože Jenis to vyhrál samozřejmě. Takže tam se mi taky podařilo něco nahrát, ale to už tak prostě bývá. Samotný obsah videí, jak už jsem řekl, je samozřejmě velice úžasný. Takže tenhle kanál taktéž úplně s přehledem může mít krásných 10 z 10, protože tady není co, jo, popisek tu je všechno, tady fakt není co. Tenhle kanál prostě 10 z 10, nazdar.
tady není o čem, tak tež naběhněte, odebírejte, lajkujte, komentujte. Ale hlavně sdílejte, aby se tyto kanály dostaly co nejdál. No a jako posledního tady máme Easy Moonbow Sparkle, nebo něco takového, nebo Sparkle, možná asi. Necelých 300 odběratelů, což je samozřejmě také v pohodě, má tady ještě dalších pár YouTube kanálů, takže předpokládám, že tohle bude jeden z těch... Někdy bývá jeden kanál a někdy bývá prostě jeden kanál, který má pár vedlejších, takže je dost možné, že toto... Jo, tady má napsané, že my first channel, to znamená, že typek asi sdílí více kanálů, já samozřejmě budu hodnotit ten, který byl dole v komentářích, a to je tady ten tvůj. Co se týče náhledu, změnil bych to trošičku, bych změnil ten banner i to logo, jo, trošičku to přizpůsob a bude to v pohodě, ale není to žádná hrůza oproti některým, takže zase, aby ses nemyslel či nemyslela, že ti nějak zhazuju. Co se týče samotných náhledů, v jednoduchosti je síla, už jednou jsem komentoval jednoho, který měl podobné náhledy a fungovalo to, typek měl, kolik to měl, skoro 4000 odběratelů nebo jak, takže tomu ti asi nic víc říkat nebudu, prostě náhledy jsou jednoduché a prosté a funguje to očividně. Samotný popis je samozřejmě super, má tady i ten subscribers count, nebo jak se to říká, že prostě má ten určitý cíl, jeho cíl je 1k subu. Už splnil 200, za chvilku splní 300 a my budeme moc rádi, když splníš těch 1000. To je úplně jednoduché, samozřejmě. Obsah videí je samozřejmě jednoduchý, ale vtipný. O to nám právě jde tenhle ten kanál, vás dokáže i pobavit, takže si myslím, že trošičku, když změníš grafiku, tak tenhle kanál má na mnohem, ale mnohem více. Takže za mě, za tu snahu, za ten celkový vzhled, máš krásných 8 z 10, trošku ti to zkazila ta grafika toho kanálu samotného, ale není to nic, co by se nedalo zlepšit. Takže určitě vylepši si grafiku kanálu a máš to tam. Bohužel to je vše, co bylo pod posledním hodnocením vašich kanálů. Co? A máme tady konec našeho hodnocení a doufám, že se vám tohle hodnocení líbilo, že jsem nikomu neublížil, že jsem byl zcela férový. Snažím se to videjko udělat tak zábavné, aby to prostě vyznělo tak, že tuhle tu tvorbu dělám s láskou, což samozřejmě dělám s láskou, neskutečně mě to baví a proto se takhle snažím i ty videa přizpůsobovat. Napište mi schválně do komentářů, co si o tomhle zpracování tohle videjka myslíte a já se na vás budu těšit už v dalším videjku a doufám, že už v plné náladě a síle. Takže se mějte lidi, ale hlavně ve zdraví. Čus. To už jsme měli televizi novou, SpongeBoba. Co to bude příště? No kdo ví, kdo ví. Fakt nevím, fakt nevím. Vůbec netuším.